Kovy, teďka když funguje ten arena watcher, nedáme si pár aren, ať lidi mají to na co koukat? Ten dostane šlupku. To dostane šlupku. Přestaň dimižovat. Co je těstě? To je to. No. Ale jak jsme včera byli, to bylo ten kor, nepadlo ti Essence of Fire? Ne. Já nemám quiz, ale to je možná padá na mě mají quiz. Jo, no. Jenže pak je průsad taky to, že to nezadává někomu ten pes. Ten vpravo je healer, jo? Tak to může být. A než hledět to teďka? To nemáte. Kokoti. Dobré, no. My jsme nedostali stejně limiči. No dobrý, no. Letíme. Máme to paláš na Dobré, koniec, zase se už nevrátí. Tady jsou se nevrátí. Proč jste rozmlátili tu kostku? Kdybyste mě rozmlátili, dostali tam taky nás přitáhla k sobě. Že vy všichni stavejte vy taky? To je strašně směšné. Dobrý, ale funguje Hearthstone, takže dám Hearthstone. Že tam dole nemáš komatiku? Ne, jako se nehybu. Proto já nemůžu si tam jako nehybeš, takže je to Hearthstone. Za Hearthstone, na to se. Aha, a mám na sobě fatigu a brev obojně lidí, ale to bude. To je dobré. Kovy? Kovy. Hej, dobré, no, tak jsem se restnul a padám. Počkáte, Orgrima, jak mi to bude fungovat. Jo, ještě že tak. No super, jsem... Dobré, tak díky hoši, tak čau taky. Čau. A další 3 bossové to jako nejsou, jo? Nevím, proč nejdeme. Proč